Ahoj, tady Fedor, neblog.cz a podcast s přízvukem. Poslední díl této sezony by měl být divný, že jo? Mým dnešním hostem je Alexander. Uslyšíte, jak dva Rusové mluví mezi sebou česky. Pan 98%. Čo? 98. Nazdar. Nazdar, Saša. Čau. Co znamená Saša? Saša je moje jméno. Proč? Tvoje jméno Alexander. Protože mě tak pojmenovali rodiče. Ne, ty jsi Alexander, ale. Ne, já jsem Alexander. Alexander. Protože tak mě napsali v tom pasu. Ne, proč jsi Saša? Co znamená Saša? Já nevím, Saša je zkrácené jméno od Alexander, ne? Asi jo. Odkud jsi? No, já jsem z Ruska. A odkud? Ze Sibíře. Odkud ze Sibíře? No to je hodně těžké, protože jsem se narodil ještě v Čitě, což není Sibíř, jakože pak jsme se stěhovali na Dálný východ a pak jsem dlouho bydlel jakoby na Sibíři v Angarsku. Angarsk? Je to daleko? Je to daleko, je to 4,5 tisíce kilometrů, ne? Tak počkej, co je další? Moskva od Angarsku nebo Praha od Moskvy? Moskva od Angarsku. Moskva od Angarsku je rozhodně další, protože je tam, no, jakože od Angarsku do Moskvy letíš jenom 5 hodin. 5? No, jenom 5 hodin. Aha. Ok, takže v Rusku jsou letadla, to je dobré. Jo, v Rusku jsou letadla, no. Tak a občas jsou i auta, jakože. To je občas, no, občas. Třeba i silnice taky. Silnice jsou, ne? No. Občas. Tak počkej, kolik je ti let? Protože vypadáš skvěle. Co? Děkuju, ale je mi 36. Už mi za pár měsíců mě bude 37. To nikomu neříkej. Neříkám. Proč se ptám? Já vím, samozřejmě, kolik je ti let a odkud jsi, ale ty jsi takovej nestandardní případ, že přijel jsi za studiem, když ti bylo, já nevím, kolem 30. To znamená, že jsi už asi nějaký život za sebou měl. Mluvíš jako angličan. No. Ale jo, jako bylo to trochu odlišný od toho, co měli ostatní, nebo ne, podle tebe? No to, že jsem byl tak za 12 let starší než ostatní studenti, tak to bylo trochu odlišný. No. A jak? Všichni ostatní prostě chodili na diskotéku a do baru, já nevím kam, a já jsem studoval. Proč? No, protože nechtěl jsem odjet zpátky. No, počkej, no. Jak to souvisí? Ale ne, já rozumím, jak to souvisí, ale například... No, musíme to vysvětlit, jo, jasně. Jo, jo. No, je takový problém, že většina studentů jako podceňuje to studium na vysoké škole a jako když je na poprvé odtrhnutovat rodičů, tak prostě začíná dělat neúplně jako normální věci. Takže prostě ten čas, který by se měl využít ke studiu, tak používal úplně k něčemu jinému, což co nemohl ten student dělat jakoby pod dohledem rodičů. Takže většina studentů, ne většina, někteří studenty úplně nestudují, jakože ani ten jazyk. No a pak se nemůžou dostat na vysokou školu, nebo prostě se přihlásí na nějakou vysokou školu a tam pak nezvládnou to studium. A často odjíždí domů. Což u mě bylo trošku jiný, protože já jsem za tu vysokou školu platil svoje peníze, ne peníze rodičů. A jako používal jsem každou minutu toho studia. Kolik let jsi pracoval pro to, abys prostě sem přijel? No, tak já bych řekl, že skoro 5 let jsem pracoval pro to, abych si udělal jakoby ten plán to přistěhování do České republiky. Mm. Ne, přistěhování, příjezdu, jakože. Cílem bylo odjet z Ruska, jako, no, původním cílem bylo odjet z toho města, ve kterém jsme bydleli, z toho Angarsku. Ale pak se to transformovalo do toho, že jsme prostě přijeli do České republiky. Mm. No, my jsme jeli za studiem, jako v každém případě, kdybychom se přistěhovali do nějakého jiného města, tak já jsem hledal nějakou příležitost se dostat na nějakou vysokou školu v Rusku. Pak jsme zjistili, že je to skoro studium v České republice je možná i trošku levnější než v Rusku.
ty seš tady od 30, tak no. Prostě podle tebe je to lepší, horší, nebo... Osobně pro mě je to lepší. Kdybych přijal po škole, tak já si myslím, že by se přidal k těm studentům, kteří odjeli. Protože já jsem v tu chvíli nevěděl, k čemu to vysoké, k čemu jakože ty vysoké školy jsou, k čemu se dá jakoby využít ty znalosti, které tam dostaneš, protože já jsem třeba pracoval, já nevím, od 13 let jsem opravoval auta a pak jsem se nějak dostal do práce s počítači. A pracoval jsem jako správce sítě už od 17 asi. Takže ty moje znalosti mě připadaly v tu chvíli ještě větší než znalosti těch lidí, co studovali třeba první nebo druhý ročník ty vysoké školy, tak mě to připadalo úplně zbytečný. No a pak už někde, já nevím, asi ve 23 nebo trošku později, jsem začal chápat, že ty moje znalosti zůstaly na ty stejné úrovni, jak předtím. A ty lidi, co vystudovali tu vysokou školu, se posunuli aspoň kvůli tomu, že měli nějaký diplom. No, ne, to ne, myslíš jako formálně, ne? Kvůli... Jo, formálně. No, tam na těch znalostech moc nezáleželo, podle mě. Takže já jsem taky hledal nějakou příležitost prostě dostat ten diplom. A jelikož jsem takový maximalista možná, tak mě přišlo zbytečný studovat diplom jenom, studovat vysokou školu jenom proto, aby jenom dostal diplom. Okay. No, takže chtěl jsem dostat nějaké znalosti. Takže to je dobrý, že to říkáš. Protože... Ale bohužel ty moje zkušenosti se studiem v Rusku jako ukázaly, že i přesto, že dostaneš diplom, jako nezaručí ti to, že dostaneš přitom nějaké znalosti. No. Jsme s tebou z ruské komunity. No. Podle mě, já nevím zase, nemůžu mluvit jako Čech, ale podle mě jsou například stereotypy o tom, že Asiáti nebo prostě například Vietnamci jsou pilní a tak. Ale další stereotyp o nás jako o Rusech studentech možná je takový, že jako no nejsme zodpovědní nebo něco takového. Možná občas něco uděláme blbě. Ty seš za A, souhlasíš s tímhle stereotypem a za B, jako ty seš jako, takový ten stereotyp, Já souhlasím jako jenom z části, protože to, co vidí Češi tady v České republice, že nějací studenti prostě porušují pravidla, dělají něco špatně, nejenom studenti, ale ostatní cizinci. Ale není to většina těch lidí, která žijí tady, protože ty cizinci, kteří přijeli a chovají se normálně, jakoby ty je prostě nevidíš. Ani se ztrácí v tom normálním životě. Ty občas někteří třeba začínají mluvit i tak natolik dobře, že si Češi myslí, že jsou to třeba Slováci. No, jako my. Jo, jako my. Takže ani už to tak nevnímají, jakože ani nemůžou jako v první chvíli říct, že no, to je Rus a proto se musíme chovat k tomu jako stejně, jak jsme zvykli se chovat k ostatním, kteří třeba pravidla nějaké porušuje, ale jako přiznávám to, že prostě někteří přijíždějící lidé prostě tady jsou jakoby zbytečně. No, nezbytečně, jako... ani prostě přijíždějí s tím jakoby názorem na život, který měli v Rusku, ale tady je život trošku jiný, ne? Že ještě máme to takové to řečení, že jako dá se člověka vzít do jiného města, do jiné země. No, ale jiné město z člověka nevytáhneš, no jasně. Jo, rozumím. A ty seš jako tenhle špatný student, nebo seš pilný? Jako nejsem úplně... Já nevím, pokud já vidím nějaký jasný cíl a vidím cestu k tomu cíli, tak dalo by se říct, že jsem pilný třeba. No, jako, já tě znám osobně samozřejmě, proto se ptám, a mě zajímá, jak to vidíš ty, protože já osobně vím, že prostě máš všechny jedničky, zkrátka. No. A podle tebe, jako
Je to proto, že jsi pilný, chytrý, nebo prostě jako kvůli čemu? Chytrý nejsem určitě. Nejsem ani pracovitý, jsem strašně líný a možná právě to jako určilo to moje chování tady v České republice, protože já jsem, no myslím to i teďka, já jsem si už vždycky myslel, že abych tady byl jakoby konkurenceschopný, já jsem starší, jsem cizinec, už jsou to dva zápory, takže musím být v něčem jako aspoň trošku lepší, než tady jako jsou místní lidé. Takže když jsem zjistil, že to studium není tak těžké, jak jsem si představoval, tak prostě jsem to chtěl dotáhnout do nějakého prostě nejlepšího výsledku, který bych zvládl. Což se mi podařilo samozřejmě. Jako, ale původně cílem bylo aspoň nějakou vysokou školu absolvovat. Takže nebylo cílem jako prostě dostat červený diplom nebo něco. Yeah. Totiž cílem bylo vystudovat vysokou školu a to, že se to podařilo nejlíp jako než ostatním, tak je to moje prostě snaha trošku se vyrovnat s těmi jako, lidé, co bydlí tady v České republice. Rozumím. A měl jsi taky takový ten pocit, že když jsem přijel, tak jsem si myslel, že maximálně dostanu, do Ostravské Pardubické univerzity na fieldu a tam nějaký ten nejlevnější obor, ale pak jsem zjistil, že třeba zvládnu i Karlovku i něco takového. Měl jsi to taky stejně, že jsi moc neočekával? No, já jsem si nějak nepředstavoval ten konečný cíl, jako byl ze začátku. Když jsem se dostal na ČVUT, tak jsem řekl OK, tak teďka musím pracovat trošku víc. Auč. Hele, já se zeptám ještě na jednu věc ohledně stipendií. Mm-hmm. Já vím, že těch stipendií a možná i grantů, to nejsem si jistý, máš hodně, měl jsi hodně během studia. Mm-hmm. Jsem četl, anebo jsem slyšel od svých kamarádů takový ten divný, možná divnou myšlenku, že když cizinec má stipendium. Že divný je to tím, že za A studuje zdarma, to znamená, že prostě to neplatí, platí to někdo z daní. Mm-hmm. Pak ještě navíc prostě pobírá stipendia, to znamená, že ještě další daně místních. Mm-hmm. Prostě zkrátka spíš konzumuje, než přináší. A docela hodně lidí, a spíš bych řekl, že čím člověk je chytřejší, tím víc nad tím přemýšlí, je prostě z toho trochu smutný nebo prostě skromný. Já nesouhlasím s tím, že pokud ten člověk je chytřejší, tak víc nad tím přemýšlí, to myslíš jakoby místní Češi. Že prostě čím seš jako takový chytřejší cizinec, který studuje, tím víc přemýšlíš o těch prostě o konzumaci toho, co dělají místní prostě. Já to tak nevidím, to je spíš taková treštička na dortu. Takže zaprvé já bych neřekl, že ty cizinci jenom konzumují, protože ty, kteří tady vystudovali, tak většinou tady zůstanou. A jako čím líp vystudovali, tím lepší práci tady dostanou a jako budou dostávat víc peněz, budou platit víc daní. A jako časem se to vrátí. Jako naopak je už, když cizinec přijede, vystuduje prostě nějakou, já nevím, soukromou vysokou školu o ničem a teda rozdává diplomy všem, nebo jak se to nazývá. Ano. No a pak prostě dělá, já nevím, taxikáře nebo číšníka. Jako nechci říct, že je to špatné, ale já osobně si myslím, že pokud seš se přistěhoval do jiného státu, tak není cílem měnit jakoby stejný za stejný. Musíš se stěhovat za něčím lepším. A já úplně nechápu ty lidi, co sem přijedou, vystudují nějakou vysokou školu, ničeho. A pak tady říkají, že místní se chovají k ním špatně. Ale většinou je to proto, že prostě nic pro ten svůj lepší život neudělali. Ani neumějí česky dobře. Ani po 10 letech nemůžou, jako nejsou schopni prostě mluvit plynule nebo aspoň jednu větu nějak spojit dohromady, já nevím.
a pak prostě žádají o trvalý pobyt třeba nebo občanství, což je úplně nesmysl. Jakoby tady máme docela hodně Rusů, já nevím kolik, 50 tisíc například. Mm. Existuje komunita jako komunita, nebo existuje prostě spousta lidí z jedného státu? Já nevím, asi záleží podle každého člověka. No, když potkám nějakého Rusa, tak většinou potkám někoho, kdo nemá vzdělání, nemluví česky a mě to třeba štve. Já nechci do takové komunity patřit jako většinou. Nevím, já nevidím tady nějakou komunitu, popravdě. No, přesně takhle jsem to taky říkal. Ale já vím, že já píšu blog, ty jsi psal nějaký blog a já vím, že odpovídáš docela hodně otázek prostě všeobecně i Rusům, kteří tady jsou i kteří ještě tady nejsou. Tak teď je otázkou, že prostě to, co děláš, co myslíš, pomáhá to Rusům tady, nebo spíš naopak? Jako ta moje osobní pomoc, nebo ta, to, co dělá ta jakoby komunita? Jakoby možná ta naše komunita, možná nějakých těch blogerů, nebo prostě kohokoliv. Jako, já nevím, já se snažím pomáhat tím lidem, u kterých vidím aspoň nějaké začátky rozumu, nebo... Potenciál. Potenciál, no. Ale, nebo třeba když vidím, že člověk udělal nějakou úplně debilní věc, nějakou špatnou, jakoby úplně rozhodující chybu, která by mu třeba hrozila deportace nebo něco. Tak, ale většinou takový ty lidi nechtějí tvoji pomoc, ale něco jiného. Oni spíš chtějí jakoby potvrzení svého špatného kroku. Což jako mě osobně dělá problémy, protože třeba mě několikrát prostě vyřadili z těch skupin, třeba i na Facebooku taky. Jako diskuzních, myslíš? Jo, diskuzních, protože jsem říkal úplně něco jiného, než člověk očekával. Protože když jsem říkal, že člověk chce porušit zákon, to by neměl dělat jakoby normálně. A jsou jiné způsoby, jak toho dosáhnout, ale mě většinou říkali, ne, to je snadný, tady máme prostě díru v zákoně a musíme to využít. Ne, to nemusíš to využít, prostě já si to tak nemyslím a právě proto mě jako většinou chtěli umlčet. Jo, a co myslíš, jako překážit tohle z toho chování tomu, že no to vlastně komunita nemůže zdržovat? Překáže to šíření normálních informací, jakože ty lidé, co... Nechápu, jak tady co funguje, nečetli zákony třeba o pobytu cizinců, tak prostě šíří nějaké fámy. Tvoje žena pracuje, já nevím, jak se tomu říká, sociální služby? No, pracuje v sociální službě pro děti a mládež. No. Já si myslím, že její práce je opravdu užitečná. Jo. Protože ona se zabývá prevencí, jak se tomu říká, užívání drog? Vystřídného chování spíš. Aha. Celkem. Nejenom užívání drog, ale třeba i, já nevím, nějakého prostě porušování zákonu, protože ty jakoby děti, se kterými ona pracuje, ani... No, jako prostě není nějaký jiný člověk, rodič nebo příbuzný, který by jim řekl, že tady je to dobrý, tady je to špatný. Takže ani se to snaží nějak napravit, totiž nějak napravit ty děti, vysvětlit jim, že se něco nemá dělat třeba, že se nemají používat drogy, pokud někdo vidí na ulici strikačku, co má s tím dělat, že samozřejmě nesmí si to prostě vtáhnout do pusy nebo, nebo něco podobného. No. Ale většinou jsou to už jakoby pubertáci, totiž někde od já nevím, 11-12 let až pod třeba 20, což 20 je hraniční věk. Podle mě si myslím, že jako 18 až 20 to je období, ve kterém oni přidávají ty děti, které vedli do nějakých jiných sociálních prostě těch zařízení, ne zařízení, to je špatné slovo, jakože do těch jiných sociálních služeb. Které se zabývají už lidma jakože staršíma. Nějaké dítě ve špatné rodině, kde třeba není otec, matka prostě pije nebo užívá drogy, tak to dítě nemá co dělat jakoby prostě doma. On nechápe, jak funguje společnost, nechápe, jak
si uvařit jídlo, nebo jak si, já nevím, jak se přihlásit na školu, nebo něco. Takže prostě to dítě přijde do toho klubu a tam mu pomůžou. Mm-hmm. A není to divný, že prostě těm dětem komplikovaným pomáhá holka z Ruska? Jako není to divný? Děti jsou děti, není to tam tak velký rozdíl. Ne? Takže pokud... Já jako přiznávám, mezi tady místní obyvatelstvo to vnímá jakoby docela zvláštně, protože oni říkají, že se musíme postarat o budoucnost. Mm-hmm. Ale ty sociální služby dostávají tak málo peněz, že to, já nevím, jak se chtějí starat o budoucnost. Protože ty děti, co by mohly jako být součástí normálních obyvatel Česka, prostě v nějakou chvíli můžou z toho vypadnout. To stane se z nich nějaký, já nevím, špatný člověk prostě. Hmm. Ale pro to, aby tomu zabránili, Česko popravdě dává strašně málo peněz. Seš starý, hodně starý. Jaký má koníčky starý Rusák? Starý Česko? Rusák. Já nevím, jaké má koničky starý Rusák, ale starý jak? Rus má hodně koničku. Já třeba opravuji věci. Když někdo vyvezuje nebo prodává třeba rozbitý kávovár, tak já to buď odvezu, koupím, opravím to a používám. A jak často to děláš? Teďka je to čistěji, protože od absolvování vysoké školy teďka mám trošku víc času, takže... Jak to? Chodíš do práce? No, chodím do práce, ale škole jsem věnoval všechen čas, co jsem měl. Mm-hmm. Takže 25 hodin během jednoho dňu. Takže teďka nemusím dělat zkoušky a jezdím někam. Takže radši do práce, než do školy. Jo... Jako jo... Teď samozřejmě ano, jako ta, popravdě ta práce mě trochu chyběla. Už jsem z toho studia byl unavený a jako ta práce, no popravdě si ty práce teď užívám. Vzdělání máš, no. Práci máš, no. Manželku máš, koníčky máš, jsi šťastnej. Co dál? Nemám chatu. Nemáš chatu, uf. Taky nemám chatu. Ale doopravdy, jako co dál? Zůstáváš tady, budeš tady stavět život? Dalších 5 let určitě tady budu. A co se musí stát v Česku, že bys řekl, jo, zůstávám 100% celý život? A nebo, co by se mělo stát, abys řekl, tak jo, Česko, ahoj, odjíždím dál. Co se musí stát? No, jako, abych řekl, že tady zůstávám, musí se napravit některé věci, třeba ohledně přijíždění cizinců, jakože musí se... Třeba mě se strašně nelíbí, že já nemám žádnou výhodu oproti těm, kteří přijeli a jako porušují zákony. My jsme na stejné úrovni totiž. Takže zkrátka, ty bys preferoval nějakou výhodu pro dobrýho cizince? Já bych preferoval nějaké výhody třeba pro cizince, který tady vystudoval vysokou školu, což už nějaké jsou. Mm-hmm. Ale já zatím vidím, že je toho málo. Mm-hmm. Ty lidé, co tady žijí špatně, porušují zákony, nejsou nějak odděleny od těch, kteří se snaží tady si udělat normální život. Mm-hmm. A jako většinou to má vliv, jako hodně velký vliv na ty normální. Jako, ale to, abych úplně odjel z České republiky, tak já ani nevím, co by se muselo stát. Politické důvody. Já si myslím, že možná existuje nějaká určitá měs cizinců, která by mě odradila, abych tady zůstal. Například? Totiž jsem myslel, že existuje nějaká určitá měs těch špatných cizinců. Mm-hmm. No a pokud Česká republika s tím nic nebude dělat, tak já to vidím jako špatný a možná by za nějakou chvíli i dospěl k takovému názoru, že mě už tady nebaví být mezi nimi. Tak no. Poslední otázka. Koho tady chceme, koho tady nechceme? Rusáky tady chceme nebo nechceme? Rusáky určitě nechceme, chceme normální Rusy. Skvělý. Tak děkuji za rozhovor.
Jo. To, jo, máme kevidobu. Co?